Vítejte v Mnichově, kde nám Canon představuje vlakovou loď R1, ale s ní přichází také R5 Mark II, která sdílí mnoho funkcí. R5 je pro mě velice významný nástroj, protože to je můj v podstatě daily driver, s ním právě vyrábím na YouTube svoje videa. Ta přináší tolik novinek, ale v podstatě se mění celá filozofie značky a to nás přivádí na samotný začátek tady této události, takže pojďme se podívat na úvodní keynote. Se chodí dívat na nové fotoaparáty. Já také. To, co přichází, je nový Canon. Canon, který se otevírá víc tomu hybridnímu světu. To znamená, že tady máme hybrid, cinema, VR. Tak to zakončili celou prezentaci. Přestože bychom si mohli říct, že tady máme nový fotoaparát, který je určený pro redaktory a sportovní fotografy, tak si myslím, že oba tyto přístroje, to, co nejvíc představují, tak je právě sjednocení s tím, co doteď nabízel svět cinema. Těch videofunkcí je tam spousta a na všechny se společně pokusíme podívat. Thank you. I'll sorry, stay here. We're gonna give you some instruction. She's going home. Máme k dispozici přístroje. Samozřejmě to ovládání mi není cizí. Všechno, co znám, tak nacházím na tom samém místě. Nemyslím si, že všechno budu točit na tyto nové samply, protože přeci jenom člověk používá svůj R5, tak nejenom, že ji má vybavenou, že není má třeba připojený mikrofon, Rode Wireless, už to mám jako takzvaně nastaveno podle sebe. Kromě bezrcadlovek nám půjčili také 24-105, to znamená ten nový objektiv, který je především určený na video, takže i z toho mám radost, že ho můžu tady takto společně otestovat. Tento objektiv by znamenal úžasné zvýšení rychlosti toho, co můžu vyfotit a přitom mít poměrně světlý záběr f2.8, ale zároveň je tak front heavy, že třeba pro tady ten menší, lehčí stativ Manfrotto máme možnost systém připojit takto za objektiv, takže úplně front heavy by to být nemuselo, ale heavy to je. Máme tady basket, takže si zkusíme R1. Ergonomicky se mi R1 držela ještě lépe než R3. Je to až neuvěřitelné, protože už R3 je nádherný velký nástroj, to znamená, že se krásně drží, má vertikální grip. To všechno tady samozřejmě platí u R1, ale ona je ještě o kousíček větší. Kdyby vás zajímalo třeba, kolik už teď je rozdílu mezi R3 a R1, tak Canon jich v této chvíli napočítal 100. Dal nám to na obrazovku, já vám to přidám také tady, tak jak jsem to stihl zachytit. A to, co mě zaujalo, je, že v nich bude pokračovat díky tomu, že zde má jednoduše lepší hardware. Mezi společnou výbavu se posunuje také ostřední okem. I to máme k dispozici na nové R5 Mark II. Přestože to je funkce, která se nevyužívá za každé situace, tak si myslím, že má svoje výhody a zároveň zde u těchto dvou nových těl je zase o něco lepší. V Canonu si dokonce pro tady tu funkci, aby ji správně natrénovali, tak si vyvinuli umělé oko. Ten výsledek byl lepší a velmi mi to připomíná to, jako když se díváte právě do Apple Vision Pro, kde spolehlivě na to, na co se podíváte, tak tím okem v podstatě vybíráte. Říkám, že fotím všechno, jenom se zkouším namačkávat a abych se díval, jakým způsobem mě ten fotoaparát se snaží trackovat toho hráče, kterého si vyberu. Důležité je ještě si říct, že používáme akční prioritu a to znamená, že v této chvíli se to krásně drží toho, kdo zrovna běží na koš. U obou těl je to nová platforma zpracování obrazu, díky tomu, že zde máme nový čip Digic Accelerator, který zajišťuje rychlejší autofokus, přesnější identifikaci objektu, rychle analyzuje větší objem dát, rozpozná, co je míč, hlavní objekt, pokud to překrývá ten vedlejší, pozná to rozhod člověka a my se můžeme soustředit jak na kompozici, no tak na ty momenty. A když už mluvím o těch momentech, no tak u sportu oceníte také novou funkci 20 předkontinuálních snímků. Jednoduše, až ten moment přijde, stisnete spoušť, ale už budete mít uložených 20 snímků předtím. Úžasné. Fotografuji dřív, než začnu fotografovat, takže mám i ty záběry, které teprve mě čekají. Jo, tak to mám pocit, že bych mohl mít úplně komplet. To ještě není ten záběr, ale potom, když se posunu, toto, radost. Co mě také potěšilo, protože jsem si to pochvaloval právě u R3,
tak je fakt, že ten skládaný snímač zajišťuje, že zde není vůbec žádný blackout. To, co fotografujeme, v podstatě ani nevíme, kdyby se nám tam neukazoval rámeček, že už máme hotovo. R1 nabízí nový snímač, 24,2 megapixelů. Je to Canon originál. Canon rozumí svým snímačům, protože se vyrábí in-house. To znamená, že celá struktura je úplně nová. Pochopitelně je to skládaný snímač, to znamená, že při fotografování už nepotřebujeme závěrku. Mimo jiné zde zaznělo, že ten rolling shutter, který jindy se nám vyskytoval v těch záznamech, tak tady díky tomu, jak je rychlé to načítání, tak je rychlejší než samotná závěrka. Neural Network Image Processing, který jsme dřív měli pouze v aplikaci od Canonu, tak se teď rozšiřuje také do aplikací třetích stran. A to znamená, že po uvedení tady těchto fotoaparátů by měl být k dispozici třeba také v Lightroomu. Co to znamená? Znamená to přímý přístup k know-how, který takto poskytuje Canon těm aplikacím, abychom získávali ještě lepší snímky z jejich zdrojových dat. It is nice to meet you because always when I I'm Lucas, from Czech Republic. Okay. Yeah. Cool. Yeah, and when I'm also doing my reviews, yeah. I always go to your channel to check if I'm correct. So thank you for your work. Well, cross reference. Yeah. But you are very thorough, so thank you for that. It was amazing what you did here. You are still working like I am really tired now, actually. You were unstoppable. You were working everywhere. I saw you. You were still working. Yeah. How do you do that? Well, I have to. It's your mindset. Yeah. Pleasure to see you at work, in real life. Thank you. Moje první zkušenost je, že se mi lépe fotografuje s R1 a lépe natáčí s R5. Ale myslím si, že kdybych si měl vybrat jeden jiný přístroj, tak jako hybrid shutter pořád bych volil R5. Právě proto, jaké jsou tam možnosti, co se týče videa. A zároveň zde máme nativních 45 megapixelů. A teď už čekáme na to, jak nám tady zatancují, což bude ta další událost. A předpokládám, že to bude velice rychlé, takže asi zůstanu u R1. Znovu říkám, fotí se mi s ní mnohem líp, ale to spíš kvůli ergonomii, než kdyby byla rychlejší. Jdeme se podívat na ten tanec. Profici snaží se nám ukázat své dovednosti a přestože některé ty dámy tancují minimalisticky, tak jako musím říct, že ty pózy, co dělají, tak jsou naprosto skvělé. Zkusíme tady 120 snímků za vteřinu. Co se týče moderního tance, tak tam jsme si ověřili, jak obě bezrcadlovky krásně ostří, když nám svítí proti světlo, protože někdy i to může být komplikovaná situace, ale Canon se drží krásně, opravdu pořád, přesně to jsem potřeboval vyfotit, jak jsem měl a snažil jsem se ho opravdu trápit, to znamená nejenom, že nám ukázali, odtud můžete fotit, ale obcházel jsem to místo a hledal jsem další úhly záběru, kde opravdu to protisvětlo bylo velice výrazné, takže i tady si myslím, že jsme zase kousek vpřed. Co se týká rolování obrazu, tak u R5 se snižuje o 60%, díky tomu, že zde máme ten skládaný snímač. To, co se mi líbilo, kromě RAW formátu, takže tady máme S-Lite formát, který nezabírá tolik dat, ale stále máme ten luxus, že si můžeme dovolit právě třeba ve 42 snímcích za vteřinu nastavovat, na co si vzpomeneme, protože je to v RAWu. A to všechno se děje bez externího rekordéru přímo na paměťovou kartu. Také nám připomenuli VR objektivy pro full frame a nově také pro APS-C, to znamená levnější alternativy, ale to, co se mi moc líbilo v případě výroby VR videa, tak už to není tak, že bychom viděli dva rozdělené obrazy, což nebylo úplně tak jako jednoduché, nebylo to přehledné. A často jsme si natočili třeba nohy, protože to je velmi širokouhlý záběr, tak teď ten obraz dokážou zobrazovat jako spojený. Je to sice takový prohnutý sud, ale rozhodně má uživatel větší orientaci v tom, co právě natáčí. Obě bezrcadlovky dokážou točit audio do 4 kanálů a zároveň do 24 bitů. Oba přístroje ale nabízí také proxy záznam na tu druhou pomalejší kartu, takže si pak můžeme dovolit o to rychlejší zpracování, takzvané nasazení do střižny, protože pracujeme pouze s těmi proxy daty a teprve, když máme hotovo, tak je prohazujeme s těmi velkými surovými daty. Oba přístroje nám přináší také long duration recording, což je delší čas záznamu. Můžete třeba v 8K točit nějakých 120 minut. Je to také proto, že si můžeme dokoupit grip a ten grip má zabudovaný ventilátor.
Ten ventilátor funguje tak, že nasává vzduch ze spodu a vypouští ho do bočních stran, takže nikdy nahoře nemáme nějakou díru. O to odolnější ten přístroj zůstává třeba i v terénu. Celkově mám z propuštění tady těch kinematických funkcí do bezrcadlovek obrovskou radost, protože já si nevystačím s kamerou, přestože kamery má Canon skvělé. Pochopitelně tím, že zde máme víc megapixelů, tak to, co si Canon zachovává, tak je 8K rozlišení, a to v RAVu, a dokonce do 60 snímků za vteřinu. Myslím si, že to je něco, co jsme třeba obdivovali na R5C, ale oproti R5C, a to je důležité říct, my zde máme skutečně vyšší dynamiku. Právě díky tomu, že zde máme Canon LOG 2, tak si může Canon dovolit sem pustit až 16 plus stop dynamického rozsahu. To dřív nebylo možné, protože R5C sdílí ten stejný snímač jako R5. Takže přestože R5C má stále své výhody, tak si myslím, že pro mnohé z nás, kteří opravdu se věnujeme jak fotografii, tak videu, tak si myslím, že R5 Mark II bude zajímavějším nástrojem. Přestože toto je sportovní událost, tak mě moc těší, že Canon si pro nás připravil také tady tento koutek. And action. I'll go like into you, so don't be afraid. Perfect, thank you, stop. Now it's a different angle. You like agree with him, you can fake it, like take a sip, okay? Yeah, like continue talking. Thank you, sir. There was something you were screaming about. Now we finish with you, okay? Look away, please. On her. Action. Never something about you, always something about me, only me. What's up? Stop. Thank you. No a to poslední, co nás čeká teď, tak to je tady ten nádherný červený vůz, kde opět pokračuje móda. Kdyby vám náhodou nestačilo 24,2 megapixelů, tak díky tomu, že zde ve fotoaparátu máme hloubkové učení, to znamená deep learning, Canon ví, který jsme použili objektiv, neposílá snímek nikam na internetu, tam si nikdo na nás nevymýšlí ty megapixely navíc, ale skutečně Canon vychází z reálných dat, které jsme vyfotografovali, a vrací nám zpět 96 megapixelových snímek. A v případě R5 je to ještě větší nářez, protože těch 45 megapixelů zvětšujeme na 180 megapixelů. Pleasure to meet you too. What is the main thing you are bringing away from this event? Well, I think in terms of the R1. To, co se mi ale moc líbí, je ta integrace síly Cinema OS do obou bezrcadlovek. V podstatě teď všechny funkce, které znáte ze Cinema systému, nebo které postrádáte, ty hlavní, třeba že vám zaostřím takhle na tvář a když odejdu, tak nepřeostřuje někam dozadu. Třeba když budete natáčet něco někde ve studiu a budete mít za sebou bílou čistou stěnu, tak ten obraz se vám rozostří dramaticky a potom dlouho trvá, než znovu najde to, kde se nacházíte. Protože z toho absolutně rozostřeného snímku on hned nepozná, že je tam nový objekt, na který se má přichytit. Ale aby to nevypadalo, že sleduje pouze svoje výhody, tak ta pravá cinematická výhoda spočívá v tom, že i ve filmu, když někdo odchází ze scény, tak ten obraz se nikam nepřeostřuje pryč. Je to proto, že ve filmu se vždycky ostřilo ručně a nikdo není zvyklý na to, že ten obraz se najednou rozostří na něco, co je v pozadí. No to nedává vůbec smysl a v podstatě to narušuje příběh, vyprávění toho příběhu. To, že někdo odejde z zaostřené pozice, je naopak filmarsky správně. To pomáhá vyprávět příběh. A teď budeme ty příběhy vyprávět i díky novým bezrcadlovkám. Byla to krásná událost. Ještě jednou děkuji za pozvání. A já v této chvíli už jdu vrátit oba fotoaparáty, které jsme vyfasovali v této nádherné brašně. A budu se těšit, že třeba společně brzy otestujeme. Zpátky do práce.